Co je dneska za den? Středa. Ba ne, čtvrtek. Jsem nějaká rozlámaná. Kdyby to byla aspoň kluci z Akumy. Intry je teď prázdnej. Jako? Ty jedeš k babičce? V pondělí. Třeba tam budou bezva kluci. Těžko, známe chotečáky. No tak to zas neznáš takovýho Mirka Pavlíka. Kolik mu je? 28. To je ale dědek. Náhodou mě svez na motorovým člunu. Tykáte si? Ty tu budeš celý prázdniny. Kde pak? Jedu na pionýrák. Na pionýrák? No a co tady? Celý prázdniny chodit na plovku. Teda holky, až odjedete, tak já se snad utopím. Holky, já mám děsnou žízeň. Neskočili byste pro Nanuka? No, když nám na něj dáš. Tak běžte, já zatím pohlídám deku a magneťák. Já jsem dneska strašně líná. A já myslela, že tě chytli nejmíň regma. Jednoho Nanuka. Prosím. Hele, ta vypadá s těma vlasama jako Rorejs. V tom se chodí i koupat. To se jí divím, že se v tom odváží chodit mezi lidi. Jen počkej, až vyjdu z devítky. Zakoupím si parku 40. Taky. Teda to by asi naše matka nepřežila. Děkuji. I když má někdy šílený názor, je docela fajn. Tři Nanuky. 3,60. Po koruně nemáte? Ne, tyhle jsou s čokoládou. Nemá 60 halířů? Nemám. Když my máme jen ty 3 koruny. Tak nezdržujte, další prosím. Hele, já ti půjčím. Dík, my ti to pak vrátíme. Děkuji. A vy jste si přál? Jednu limonádu. Korunu 90. Děkuji. Děkuji. Ty ho znáš? Ne. Přijel jsem asi na prázdniny, zeptáme se holek. No. Nemůžeš to přihrát trochu blíž? Cucat už budeš, doufám, sama. Jak říkali, že se jmenuje? Jindra. Přijel jsem na prázdniny k babičce. Holky, večer jdeme na plavce. Jasně. Já si dám podepsat fotku od basisty. Já ho normálně baštím, holky. Půjdeš taky, Jano? Nevím. Máma mě asi nepustí. Ale snad ji udindáš, ne? Těžko. Holky, myslíte, že ten kluk půjde taky? Myslíš? Co pak umím věštit? Holky, mě je hrozný vedro. Pojďte do vody. Co bychom se unavovali? Tak ahoj. Podívej, mami. Jak je tohle možný, dítě máš teprve rok. Abych ti koupila nový těch peněz, holka. Ale dvoudílný. Ale tyhle ti na tábor ještě budou stačit. Večer ti je spravím. Mami? No, co pak? Můžu jít večer na plavce. A s kým, prosím tě? S holkama. Mami, všechny holky jdou. Víš co, zeptej se táty. Tati? No vidíš, to je dobrý. Tady ti natáhnu takhle šňůru na sušení prádla a bude to takovýhle. Co říkáš? Tati, můžu jít večer na bengálskou noc? Pojď se podívat dovnitř. Tam je víc místa než tady. Hele, tadyhle bude ložnice, tam vzadu kuchyň. Neslyšel jsi, že ti něco chce? Co chce? Jestli můžu jít večer na bengálskou noc. No to se snad zeptej maminky, ne? Ale já mám přece jiný starosti, já musím tady vymyslet... Snad si její táta ne. No, to snad jo. A co jí mám říct? Tati, pust mě. Jano, prosím tě. Já tě přece nedržím. No, počkej, počkej, nenecháš přece 14letou holku v noci samotnou. Už mi bude 15. No a? Tati. No, tak... Tak víš co? Tak tam půjdeme spolu. Thank you.
Jano. Tak co je s tebou? Už letím. Poslouchej. Máš s sebou nějaký prachy? No dovol, tati. Já myslím, že snad s tebou, ne? Se mnou? Hm. No, tu jsi si vybrala pravýho. Tak pojď. Počkej, pojď sem. Co je s tebou, prosím tě? Jsi nějaká úplně jiná. Že ty máš nový šaty. Co? Co? Teda, tati, jak ty jsi na to přišel? Mě na tobě hned něco nehrálo. Úplně Scotland Yard. Tak my už jdeme, mami. Víš, co jsem řekla? Ano, dám pozor na tátu. My si trochu prosto říkám. Nechte toho, prosím vás, a ty už pojď. Putinku, mami. Papa. Mami, proč mě nenecháš? Na to máš, Janičko, času dost. Mně se na tobě hned něco nezdálo. Ty. A šaty máš nový taky, viď? Co? Skoro 2 roky. 2 roky. No, tak vidíš, no. On si člověk ani nevšimne. Tak pojď. Měli jste si vzít deštník, kdyby pršelo. Franto! Je Bůh. Jano, jdi napřed. Musím si promluvit s břicháčkem. Mám o něj půjčený ten stan. Tati, kde se sejdeme? Jsme kluci správní, jsme silnej tým. S tělem je sport a šlachy sport nám je vším. Jsme kluci správní, jsme silnej tým. Stanem se mužstvem světovým. Já plavec jsem a plavec budu, u moře jsem byl. Tam dívky, abych zahnal nudu, učil správnej styl. Čo řekla větu bezohlednou, dívka pohledá, že odráží se vždycky jednou nohou ode dna. Jsme kluci správní, jsme silnej tým. S tělem je sport a šlachy, sport nám je vším. Jsme kluci správní, jsme silnej tým. Já na divoké klisně roze skákal od ceny, v té nejkrkolomnější póze byl jsem pocený. Šel Bohu poznat na tý fotce, není umění, že držej tě tři včetně otce, kůl je dřevěný. Jano, pojď blíž, ať líp slyšíme. Já nemůžu, čekám na tátu. Sport a šlachy, sport nám je vším, jsme kluci správní, jsme silnej tým. Válej, vej. To celá. Já projel všechny horské svahy, živel můj jesný. Já jednou přežil bez námahy, tři dny v závějích. Ty jsi to závěje nikdy nesmí. A děkuju ti. Neblázni. Pořádek dělá přátelé. Hm? Když myslíš. Tělem je sport a šlachy, sport nám je vším. Jsme kluci správní, jsme silnej tým. Stanem se mužstvem světovým. Stačí tu věta, jsme mistry světa, pány všech vlád. Jak víš, jak se jmenuju? Špionáš. Ukaž. To nic není. Na to bude stačit horká voda. Máš kapesník? Ne. Já ti půjčím. To stačí, děkuju vám. Až to uschne, tak to bude dobrý. Tak ti díky, ano. Jak to víš, že se tak jmenuju? Špionář. Noc je jako dáma právě v nesnázích, nesnázích, nesnázích. Měsíc není pláma, on jí provází. Z
za ní šel by se brát. V noci jako dáma smutný klekání, klekání, klekání. Zůstaň jako s náma, kdo tě ochrání, jen já zvyk tě mám. Můžu tě pak doprovadit. Já ale bydlím na úplně opačném konci než ty. To nevá. Já už ty zámky stavím, se mnou se spěch jen zrádím tmá. Těžko žít sám. A nebudeš se potom bát jít domů sám? Třeba se mi někdo ujme. Hedvábí, hedvábí, žádná dívka sama ve mně nemá být, už má dávno jít spát. V noci jako dáma zvoní klekání, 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 zůstaň jako s náma, kdo tě ochrání, jen já vždy tě mám rád. V noci jako dáma zvoní klekání, Tak ahoj. Proč neplaveš závodně? Jseš dobrá. Jak to víš? Viděl jsem tě na plovce. Měla bys trénovat. Počkej, já si odemknu, jo? Co pak je tady krytej bazén? Nejsme v Praze, abych mohla plavat celý rok. Ale o prázdninách je tady senzačně. Ta otrava. Myslíš, že v Praze je to lepší? No, určitě ne jako tady. Co si myslíš ty? To šílená nuda ve škole. Za kolik to máš? Ještě za 2 roky. A pak? Chtěl bych studovat egyptologii. To je o mumích, viď? Taky. A to se budeš učit číst ty klikyáky? Jasně. Víš, co je napsáno na jedné hrobce? Ne. Budu vidět krásu tvou stále, což jest přání mé. Budu poslouchat tvůj hlas příjemný jako severní vítr. Pust mě, táta jde. Ahoj. Ahoj, mami. Tak co, jaký to bylo? Senzace, měla jít s náma. Jaká senzace, prosím tě? Jsi měla vidět mě ve 20, jak jsem válel na kytaru. Ty jsi hrál na kytaru. Zahraj někdy. Jak zahraj? Co pak máme kytaru? Kolik jste utratili? Ano, tak ono bylo dost drahý vstupný. Aha, no hlavně, když to za ty peníze stálo. To jo, mami. Užili jsme se, vítati. No. Od čeho máš mokrý ten kapesník? No, pláče. Hele, nech si ty vtipy. Spad mi do bazénu. Ještě, že jsi tam nespadla ty. Přece na ní dávám pozor, ne? Spravila jsem ti ty plavky. Vždyť si ale říkala, že mi koupíš nový. Přece je nevyhodím, na tábor ti budou stačit. A koukej se tam převlékat, trička máš. 1, 2, 3. Halenky 2, košily. Už si nemůžu dočkat. Dobrou noc. Dobrou. Jano, co je ti? Nic. A ty holce, určitě něco je. To snad každý v tomhle věku, ne? Teď ti bude 15, prosím tě. Čtvrtek, 17. července. Za všechno může Nanuk a pár desetníků, co mi scházelo. Všechny holky mi ho závidějí.
protože je docela jiný než kluci od nás. Mohli bychom se vidět každý den na plovce. A kdyby pršelo, můžeme hrát v klubovně třeba pinčes. Jenomže já jsem se přihlásila na tábor. Copak jsem tenkrát mohla vědět, že se mi teď nebude chtít? Bereš prostě radlo a polštář. Brácha mi pole seznam ingoustem a já teď nevím, jestli to mám vzít. Ne, neberu. Co pak, Verunko, co se stalo? Že mi nechtí dovolit Vénu sebou. Jak ty to s nima vydržíš, to nevím. Vaši se ti o pejska nějak postarají. No, že on taky všechno nemůže jíst. A tomu velký kosti nerostluče. Já ho znám. Ale Verunko, 3 neděle utečou jako voda. A tobě se na táboře stejskat nebude, když jedeš s naší Janou. Můžete bydlet v jednom stanu. Jo, to tak. Večer chytat Vénovi blechy a přes den štrikovat pejskům obojky. Celá žova. Mamo, si trhu, viď? Jezdíš někdy do Prahy? Proč? Mohli bychom se vidět? Někdy. Kdy? Někdy. No, buď se školou, a nebo když se máma utrne před Vánocema. Víš, kam bych se chtěl jednou podívat? Nevím. Do El Amárny. Víš, co to je? Ne. To je královský sídlo ve starém Egyptě. Achetaton. Třeba by se mi podařilo odhalit tajemství zlatý rakve v údolí králu. Jsem trochu trhlej, viď? Vůbec ne. Víš, co je zajímavý? Od nás ještě nikdy žádný kluk nechtěl odhalit tajemství zlatý rakve. Pořád si mluví o těch svých autech, no a tak. To asi proto, že žádnej není tak trhlej jako já. Hledou sem nějaký holky, znáš je? Jo, celých 8 let spolu chodíme do jedné třídy. Nazdar, panstvo. Ahoj. Čau. Můžeme se posadit? No jestli snad ne, tak mi hned zase vypadne. No a nač ten smutek? Pustíme si trochu hudby, ne? Holky, viděla jsem Madame Curie. Měla boty na takovémhle špalku a hasila si to někam do polí. Šla asi na kytičky do herbáře. Kdo to je Madame Curie? To je naše fyzikářka. Pojď, jdem si zaplavat. Až za chvíli. Máš ty to ale štěstí. Docela ti závidím. Šel s tebou včera až domů? Dáš ti pusu? Tak řekni dál. Vy jste ale nemožně zvědavý. Má docela pěknou kostru, vy? Už jsi mu řekla, že jedeš na pionýra? Ještě nejedu. On je fakt ale docela jiný než naši kluci. To jsou nemožný dřeva. Máte večer rande? No jasně. Hele, kdybys náhodou nemohla, tak já tě ráda zastoupím. Dej mi už tu tašku. Já ti ještě kousek vemu. Chceš půjčit tu knížku? Tajemství zlatý rakve. Třeba. Pozejtří mi ji vrátíš. Jak to pozejtří? Jedu do Prahy, vrátím se večer posledním vlakem. A přijdeš pak? Zapískám. Tak ahoj. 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 To je dost, že jdeš. Taky jsi se o to mohla postarat sama. Taková velká holka a máma za ním musí pakovat. Vyndej si mokrý plavky.
Holino, jakou máš značku hodinek? Co pak já vím, a hodinky se nepíšou. Nepíšou, nepíšou, prosím tě, pak nás vrátí od hranic, že nemáme vyplněný celní prohlášení. Jano, Jano, pojď sem. Přečti mi to, já na to nevidím. Zaria. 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 Ešu skoupíme zítra, já na něj úplně zapomněla. Ale já nikam nechci. No prosím tě, vždyť jsi se sama přihlásila. Já nikam nejedu, chci být tady. Vždyť se ti tam loni tak líbilo. No jo, ale to bylo loni. Budete chodit na vycházky. Uvaříte se borovkové knedlíky. Vedoucí s váma budou hrát nějaké hry. Jo, na schovávanou a na slepou bábu. A nebuď hubatá, Verunka Babková jede taky. Jenomže já nejsem Verunka, chci být tady. Pro Krista pána, nech toho papírování a řekni ty holce taky něco. Hele, Olino, tady píšou, jestli vyvážíme nějaký zlato. Mám tě tam napsat. Jano. Jano. Podívej se, sama tady těch 14 dní zůstat nemůžeš, to přece snad chápeš, ne? A já nikam nechci jet. A to chceš, aby jsme kvůli tobě zůstali doma? Jano, nebuď takovej sobec. Tati, když já jsem... Ale já nemůžu... Co? Tati. Podívej, jedeme s podnikem. S autobusem je roha. Víš dobře, že kdyby to šlo, tak bychom tě vzali sebou. Ne? Já ale nechci nikam. Ani k moři? Ne. Tak co vlastně chceš? Aby jsme kvůli tobě ten zájezd odřekli? Co? Dělejte si, co chcete. No, tak se podívej. Nebudeme se o tom bavit. Zkrátka pojedeš a konec debat. A stejně nikam nepojedu. Ano, vstávej, už bude skoro 8. Tak co je, Jano? Nech mě. Nebudeš se přece celý den válet. Potřebuji, abys mě došla do města. Není mi dobře. A bolí mi hlava. Cože? Je mi zima. Ale horečku přece nemáš. Mám, určitě. Počkej, já tě změřím. Kde je zase ten teploměr? Tady. No, beru ho sebou. Co kdyby jsme dostali úpal? Se mi zdá, že ty máš ten úpal už teď. No, no. Dej si ho pod pažík. No, nechci. To by tak scházelo, abys měla chřipku teď v létě. No, chvilku to vydržíš. Tak ti mám pořád pocit, že jsem na něco zapomněl. No, ta holka má horečku, to nám tak scházelo. Ale prosím tě, to je nesmysl. Nesmysl. Třeba se uhnala. Nebo to má z toho slunce, věčně leží na plovárně. No určitě, z ležení má horečku. Tak ukaž, kolik? Nevím. No.
42. Jak to vypadá na kremaci, maminko? Snad, aby si si dala šít černý šaty. No. A teď vstávat. No. Kam se všichni těší, kdo to ví? I já to vím, i ty to znáš. Tam, kde čeká tábor stanoví, ten přítel náš, ten přítel náš. Podívejte se na mě. A teď jste takhle malinký. Počkej, až dostaneš hlídku od 12 do 2, tak budeš takhle malinký, kulivočko. No, hodou, já si ji předem zamlouvám. No dobrý, jen aby to nedopadlo jako v loni. Teda. Za tohle mám 6 řízků a vám nedám ani ně. Mám tady kus kuřete a bábovky, nechceš kousek? Ne, dík, nemám chuť. Škoda, že si Veruna nevzala sebou svýho Vénu, ten by se to měl dobře. To je její kluk, nebo co? Ne pak, pes, ale spíš pochodující konzerva. Proč tak brečela, když jsme odjížděli? Co já vím, snad, že si nesměla vzít Vénu sebou. To je od vás baráku? A proč nespíte spolu? To si myslíš, že mám chuť poslouchat její psí nářky? Ty, Andulo, proč se tady říká údolí žab? To poznáš, až začne pršet. Ten koncert nad jezem a u jezírka. Ty jsi už tady byla? No, letos po třetí. A vždycky s tímhle vedoucím? Zikem. Prosím tě, co to je za jméno? Na méně nesejde. Hlavně, že on je prýmovej. To se ještě uvidí. Zavřít. Jak chceš. Ještě 20 dní. To nepřežiju. Víš, jak to tady letí? Chodí s nějakým klukem? Ne. Já jsem právě začala. Tak co tady děláš? To bych taky ráda věděla. Ty tady zůstaneš? Já? Těším se na to už měsíc.
Co to máš? Záhadu zlatý rakve. Cože? To je taková věc egyptologie, víš? O nejkrásnější královně starého Egypta. O Nefertidě. Půjčil mi to Indra. On se v těchto věcech náramně vyzná. Líbí se ti to jméno? Je moc. A k němu sedne. Já jsem začně opálený. A říkal mi, že až odjedu, že mi bude každý den psát. Chodí sem vůbec pošta? Andulo. Slyšíš? Vstávat, rozcvička, vstávat, honem. Tak pojďte, pojďte, druhý oddíl ke mně. Fofr, honem. Moment, Jano. Okamžitě převlíknu. Ale honem, máš na to 20 vteřin. No? Jano, to bylo 20 vteřin. Koukej se zařadit do svého oddílu. A fofr! Dneska jsme tady první den, tak zatím bez nástupu. Službu u kuchyně má dneska Jirka Kotrba a Maruška Houtková. První oddíl orientace v terénu podle slunce a hodinek. Budete se taky učit poznávat houby. Druhý oddíl půjde na dřevo. Kdyby nám začalo pršet, tak nemáme čím topit. Třetí oddíl lukostřelba a první pomoc. Než odtud pojedete, měli byste si všichni doplnit cestu objevů. Druhý oddíle. Ti starší si vezmou nářadí. Andula s Janou pily a kluci si vezmou sekery. To je přece senzace, my se máme dřít a oni si jdou klidně střílet. To je to, tak půjdeme zítra. Chceš pomoct? Nechci, Madlo. Se se neholáka. Ve městě taky ne, tak kde si máme zakřičet? Uděláme si do tábora. Tady ne. A Jana si zřejmě usmyslela, že bude všude poslední. Proč se honit? Vždyť je stejně času dost. Jau, něco mě kouslo. Fuj. A teď zase. Jú, mravenci, ona si sedla do mraveniště. Svlíkni se honem. Ukáž, já ti pomůžu. To musí sundat ty plavky. Ať jdou kluci pryč. Když mě se teď zrovna nechce, mám pěkný výlet na krajinu. Padej, Honzo, padej. Kluci, seberte nářadí a koukejte, ať jste v lese. To jsou ale blbý fóry, ty mě nemůžou rozházet. Ty jsi přece čuně, kulivočko. Chceš půjčit pešus? To je štěstí, že nám neskočila na druhou stranu. Mohli jsme jí mít v polívce. No a? Žabí stejnka za druhý světový války jsme měli doma každý druhý den. Běž si umejt ruce, Jano. A ty nezdržuj provoz, Repto. Teda, ale s tou žábou to zaválela, viď? Říká, že chce z domu za nějakým klukem. Co je?
Dej pokoj s tím světlem. Máte hlídku, holky. Dělejte, nám se chce taky spát. A vemte si pláštěnky, venku prší. Pojď. Co si bereš na nohy? Gumovky. No jo. Nevíš, kde je mám? A kam jsi si je dala? Tady máš baterku, ukáž. Píšťalku, blok a tušku. Dík. Tak čau, holky, my jdeme do Hajan. Čau. Ahoj. Kdyby aspoň nepršelo, tohle je blbý počasí. Prosím tě, nekřičat, někoho nezbudíme. To tady budeme takhle koukat celý 2 hodiny. To uteče jako voda. Stejně si myslím, že je takováhle hlídka úplně na draka. Prosím tě, co by tady kradli? Jednou k nám vlezli kluci do tábora. To jsi měla vidět, jak mazali. Hele, co kdybychom si vlezli do stanu a vystrčili jen tak hlavy? Teď by to bylo úplně stejný. Měla jsem na tábor, abych spala ve spacáku, když mám hlídku. To jsem si mohla postavit stan na zahradě. Trochu pošahaná, veď? Hlavně, že jsme jinak zdraví. Kdyby tu byli Jindra se mnou, dalo by se to vydržet i s tou hlídkou. Řeka je fajn. Ondula konec konců docela dobrá. A Madla. Ta mě má asi jediná ráda. Zítra mi přijde dopis od Jindry. Budu poslouchat hlas tvůj, příjemný jako severní vítr. Teda nevím, co je na severním větru příjemného. Jenže v Egyptě. Kdo neumí plavat? Tady, já. Kuliočko, ty taky. Nebudu si tady kazit styl. On se bojí. Nebojí, ale on má styl přímo na olympiádu. Tak neplavci půjdou tady stranou, tam je méně vody. Ostatní můžou do půl řeky. Rozumíte? Ty válíš, holka. Prosím tě. Vy se nepůjdete koupat? Ne, já musím dávat pozor, aby se mi neutopili. Ale plavat umíte? To víš, že umím. Tak si to někdy rozdáme. Já jsem ještě nikdy nezávodila. To nevadí, tamhle ke mlýnu a zpátky, když se budete topit, tak vás budu tahat. Jen se moc nevytahuj. Po 20 metrech budeš polikat andělíčky. Tak pojďte, Vicky, kdo bude dřív u mlýna? No, když chceš. Odstartujete nám to? To víš, že jo. Tak připravit ke startu. Pozor, teď. Plaveš dobře? To mě štve. A co? Že jste tak dobrý. No to na to nevypadáte. Děkuju. Než odsaď odjedeme, určitě mě porazíš. Zpátky se přebrodíme pod jezem, co říkáš? Klidně poplavu, jestli vydržíte. No, to zatím stačí. Až příště, jo? Tak pojď. Tady už se nemele? Ne, mlejny na prodej.
Tady by se mi to líbilo. Hmm. A v táboře? Hmm. No? Jsme tam teprve pár dní. Máš tady kamarádku? Mm-mm. No a co ta holka od vás? Myslíte Veronu? A co Andula? Hmm. Hele, tobě se sem moc nechtělo, viď? Kam půjdeš z devítky? Na Gimpl. No. A pak? Nevím, nepřemýšlela jsem o tom. No, třeba se vdáš. A to je nápad. Jano! Vicky, kdo byl první? Kdo vyhrál? Nerozhodně. Já to říkám, že ona neprohraje. Ale taky nevyhrála. Jano, pojď sem. Nechceš si vzít v táboře na starosty, co neumějí plavat? Ani ne. Proč? No neboj se, nutit tě nebudeme. Ale ty ses asi rozhodla, že si těch pár dní v táboře dokonale otrávíš. Můžu už jít? Jež prosím tě, já tenhle typ holek prostě nesnáším. Musíš se pořádně nadechnout a rukama takhle dopředu. A neboj se potopit hlavu, pať. Tak. A rukama dopředu, dopředu. No. A zadek níž, zadek. Uvidíš, bude to dobrý. Hop. Děcáku, je nás moc a taky není čas učit každýho zvlášť. Ty jsi sama? Mám bráchu. Ale ty mě naučíš chovat, jako umíš ty, vy. Hm, tebe jo. Jo, tak tohle to je krinolína. Ta je nejtěžší. Ale tu dělat nebudeme. Zkusíme si talíř. Vemte si všichni lasa a zkoušejte to. Chceš si to taky zkusit? Hm, chci. Ale ráno si říkala, že ti není dobře. Už je mi líp. Kuliočko, prýma. No, Kuliočko už válí. Žino, bezvadný. Fajn. Pošta! Balíky! Dopisy! Pošta, honem, pojďte, pošta! Jano, nejdřív stočíš laso a počkáš na ostatní. Kapler. Mašek. Vanišová. Čapková. Baronka Stehlíková. Ano. A Hlupá. Tak. A mě nic? Ne. Tobě nic, Jano. Jano, naši tě pozdravujou. A teď, vážení, dávejte pozor. Zítra podnikneme výpravu na hrad Lipnici. Moment, to není všecko. Cestou budeme hrát velkou hru. A vítězný oddíl dostane jako první cenu. Co? Velkou cenu údolí žáb. Na blbou Lipnici. Tam už jsem byla s našima dvakrát autem. Zítra půjdeš s námi a pěšky. Pěšky? 15 kilometrů tam a zpátky. Ale já bych radši zůstala tady, já totiž nesmím dělat dlouhý pochody. Ale, a proč? No, doktor mi to zakázal, mám něco ze srdce. Čemu se směješ? Moc to na nás, Jano, nefilmuj. Už tě známe. Jestli jsi opravdu nemocná, tak tě pošlem domů, rozumíš? Už by to bylo. Teda máš to tady jak ve psí boudě. Pěkný, viď? Ty, Veruno, ty tady chceš zůstat až do konce? Jo. A co kdyby jsme zdrhli? Proč, prosím tě? Proč? Co pak se ti nestejská po Vénovi? Stejská. No tak. Už tak až po výletě.
To chceš vážně šlapat 15 kilometrů na nějaký hrad a přitom si hrát ještě na schovávanou. Vždyť se ty lidi zbláznili. Pojď, zůstaneme spolu v táboře. Já jdu, aspoň bude legrace. To jsem si mohla myslet. Nechy, Veruno, teď to nemá cenu. Honzo, přidej! Fajn, zpej ty, rychle. První družstvo má jen 5 bodů. Kdybych Jana trefila, mohli bychom ještě vyhrát. Jo, ta by trefila tak vola z 5 metrů. Fakt, tebe bych určitě trefila. Nekecej, já střílej. Mám si tam stoupnout místo těch plechovek? Za vítězství dám třeba život. Jano, střílej! Ticho! Jano, aspoň jednu, aspoň bod. Výborně, ještě kousek, ještě Honzíku kousek. Tak, dobrý. Tak. No, zase spadla. Nahoru. Nahoru, hop. Tak a pojď. Ještě kousek. Počkejte, žabaři, teď vám ukážu Tarzana. Hop. A jeď. Co děláš? Tak hop, nahoru, tak, nahoru. Teď bude Andula. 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 Tak pojď. Pojď, pojď. Tak. Dobrý, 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 dobrý. Ještě chlup, ještě chlup. Už je tam. Výborně. Jino, nahoru. Tak pojď. Tak už je tam. Další. Další. Jo. Proč na mě tak koukáš? Teda Jano.
bombony. Kolik stojí tyhle čokoládový bombony? 5 korun, vem si je, jsou moc dobrý. Hm? Děkuju. Prosím, co chceš ty? Ještě něco? Hele, tam nemají odznaky. Vemte si soudržkové ruky. Ne, děkuju, nechci. Vážně, jsou moc dobrý. Prosím tě, přece si nebudu před obědem kazit chuť. Andolo, vem si. Nechci, nemám vůbec chuť. Ale jsou dobrý. Mám zbrzku. Chceš madlo? Ne. Když jsme sečetli všechny body, došli jsme k závěru, že dnešní velkou cenu vyhrál druhý oddíl. Jano, řekneš to sama. Co bych to říkala? Kuriočko, pochodem vchod. Tábore, pozor. Tak, Andulo, jako vedoucí druhého oddílu ti slavnostně předávám velkou cenu údolí Žab. Ale my nejsme první. Jak to? Vždyť jsme vyhráli v Luku. A přechod přes řeku. Co to za blbý fóry? No co je, Andulo? Nevyhráli jsme. Myslíš, že jsme špatně sečetli body? To ne. Ale my prostě nemůžeme vyhrát. A proč? Tak, nemůžem. Ty o tom víš něco víc? Jano, my jsme projednali tvé jednání a na návrh skupinové rady zůstaneš zatím v táboře. Ale říkám ti, že to bylo naposled. Příště pojedeš okamžitě domů. Rozumíš? Co uděláme s tou velkou cenou, soudruhu vedoucí? Uvaříme z ní guláš, kuci. Guláš? Guláš. Cože takhle zničit 3 kila bustů? Dítě to zločin proti lidskosti. Mohli jsme si je klidně upít u táboráku. Ale odnes je do kuchyně. Já bych s tím tu káču nejradši bacil. Noci kraj má víčka zavřená, hoř ohni můj, ať tvář mi zčervená, pak ruka má do strun se zaplétá a píseň stoletá, jak tažný pták pryč odlétá. Preč písnička k ní a odpověděla ti? Čekala jsem, že mě pozve na Vánoce. Taky neodpověděla. Zůstala jsem v děcáku sama. Tak v srpnu přijdeš k nám. Naši jsou bezva. Říkala si, že máte malej byt. Jako plech na lívance. Budeme spát spolu na jedné posteli. Fakt. Leč písnička k místům zálení, kde svou mámu i lásku tajnou mám. Leč kam máme vítr, kam táhne vím, pozdrav známe a zpátky přileť nám. Tamhle stojí hvězda v souhvězdí Liry. Ukaž, půjč mi to, prosím tě. Vždyť já nic nevidím. Ukaž se sem.
Teda ale to jsou blbý fóry. Až v ohni mém už dřívka pohasnou, jen vychutnám tu chvíli úžasnou. Les hrozí tmou a cítím mírný chlad, já půjdu na mech spát, o blízkých svých si nechám zdát. Leč písničko k místům vzdáleným, budu vidět krásu tvou stále, což jest mé přání. A ani nenapsal. Aspoň lístek. Jsem tu teď sama. A proč? Kvůli pitomýmu přeběhnutí přes ráz. Možná, že vůbec ne kvůli tomu. Všichni se na mě kvůli té pitomosti dívají, jak na vyvrhele. Všichni ne. Vicky ne a Madla asi taky. Měla bych něco udělat. Buď zdrhnout, anebo naučit Madlu plavat. Ahoj. Komu píšeš ten román? Jen tak. Našim. Jsou v Bulharsku. Tomu klukovi. A když tě chtěl dneska poslat domů, jak jsi říkala, že nepojedeš? Je snad rozdíl je domů sám, nebo být poslanej šupem. Já vím, ty jsi na mě naštvaná. Ale já to musela říct. Půjdem radši spát. To jsi ty? Ano, to si všechno dělali sami. Fotografie, výkresy, všechno. A to naše Věra nerozutá, jsme podporali. Ne, počkejte, až se vrátí. To se budete divit. Tati, že mi koupíš pravý hvězdářský dalekohled? To víš, koupím ti celou observatoř. No počkejte, možná, že z něj jednou bude kopelin. Jano, jak pak se ti tady líbí? Ohromně. Já myslela, že budete s naší Verunkou v jednom stanu. No, hlavně, že jste si tu našli kamarádky, to je hlavní. Tati, nesmu to, co bude mít on? Teď on ti hlady neumře. Jano, vem si taky kousek, tu máš. Ne, děkuju, nemám chuť. Tak mu to dej. To by taky nikdo nepřijal. Ne. Nechceš pomeranč? Ne, díky. Naši šli na zříceninu. Vaši příště určitě taky přijedou, ne? Nevím. Hele, a co ten tvůj kluk? Neviděla jsi metričko? Mm-mm. Já musím jít za našima naproti, víš? Ahoj. Chceš pomoct? Hm? Dík. Už jsem myslel, že pro tebe budu muset skočit. Ty umíš plavat? Už druhý rok, 1. září jdu do pokročilej. A kde jsi sehnal špunty?
Jaký špunty? Navlíkneš si je na provázek a máš z nich záchranný pás? Jo, a na ruce si dám plechovky od Sunaru. Hele, nezbyla ti nějaká od snídaně? Kdepak? Já jsem přišla na krupičnou kaši. Ty seš od tamtud? Taky jsem tam byl dvakrát. Chceš? Dík, nekouřím. Hele, jak se odtud dostanu k silnici? Co tam? Potřebuji si něco vyřídit. Takhle oblečená? No a? No jestli chceš, tak tě svezu. Ty? Jezdím závodně motokros, nevěříš? Minulej týden jsem jel Štíkovskou Rokli. Normální pouťovka. Nejela tam žádná třída. A samozřejmě si vyhrál. Ale ne. Zlobily mě kontakty, dojel jsem jako třetí. Jela jsi už někdy na závodní mašině? Ne. Tak jestli chceš, tak tě svezu, kam potřebuješ. Tak mě dovez do Stříbrovic. Vem si mou bundu. Dík. Tak sedej. A drž se. Je ti zima? Trochu. To je otrava. Proč? To courání, škoda, že nejsi oblečená. Tohle fáro taky dělá 150 i ve dvou. Takhle to stačí. Taky jedeme stovkou. Kolik jsme už ujeli? Nevím. SMBáci. A kruci. Doklady, prosím. A řidičský průkaz? Nemám. Jak to, že nemáte? Zapomněl jsem ho doma. Tak doma, jo? Hele, nic mi tu nevykládej. Není ti ještě 17. Ale on jezdí motocyklový závody. Jo. A nemenuje se náhodou Agostini? On mi neřekl, jak se jmenuje. Jak se jmenuješ? Lojza. Čí je ten motocykl? Bráchy. Tak přijďte spolu zítra na okrsek. Ty, a víš, že se s tímhle motocyklem nesmí vůbec na silnici? A co teď s mašinou? Tu si schovejte na hájovně, nebo ji otáč domů. Ty, a nemyslíš si, že na ní pojedeš? A pamatuj si, že spolujezdec musí mít na hlavě, co? Přilbu. Tak zítra na okrsku. Nezapomeň. Pitomec. No co, prostě nemám řidičák. Ty kecele, vyštval jsi mě až sem. Nikdy bych s tebou nejela, ty vejtaho. Někoho si stopneš. Tady jo. A já si bláhová myslela, že mě dovezeš.
Vicky! Jano. Nezlobte se, Vicky, prosím vás. Ty jsi nám dala. Vem si to na sebe. Vicky, já jsem nechtěla. Nech toho. Na vysvětlování budeš mít času dost. Tak pojď. Soudružko, vedoucí, už jdou. Kde mohla být? No konečně. Kde jsi našel? Vrátila se sama. Pošlete někoho pro Mirka do hájovny. Já tam doběhnu sama. Vždyť ty máš horečku. Dovedí rychle do stanu. Marto, uvař tam rychle čaj. Nevadí ti to světlo? Zasnu, jestli chceš. Ne. Tady máš acylpirin. Zapij to čajem. Do rána ti bude dobře. Dobrou noc. Dobrou noc. Dobrou. Mám zasnout? Ještě ne. Jak dlouho jste mě hledali? Ještě před večeří. Kluci našli tvoje šaty a tak měli o tebe strach, jestli se ti něco nestalo. Ale pak si někdo vzpomněl, že tě viděl na druhé straně řeky s nějakým klukem. Ty mě asi nadávali, viď? To víš, že jsme tě nechválili. Ježiš, holka, dej, ty celá hoříš. Ty máš horečku. Půjdu prověrku, musíš na ošetřovnu. Nechoď, do zítřka mě to přejde, uvidíš. Teď se vyležím a bude to dobrý. Na, zasni, prosím tě, jo? Dobrou. Dobrou. Dávejte jí to po dvou hodinách a pravidelně sledujte teplotu. Nebude z toho zápal plic. Myslím, pane kolego, že to projde bez komplikací, i když by nebylo divu po tom, co podnikla. Jo, a ještě něco. Měla by zůstat nějaký čas ve stanu sama. Ano, zítra ji přestěhujeme na Marotku. Zítra bude hezky. No, tak dávejte pozor, aby vám někdo nezmizl na rande. Pane Halo? Doktore, děkujeme vám moc krát. Není děkuji. Za co. Naschledanou. Dobrý večer. Jak to? Podívej, kolik je hodin. Páni, 4:30. Tak co, jak ti je? Ještě mi trochu bolí hlava a záda. Tak si změř teplotu. Tohle spolkni. Teda vy budete ale přísná, doktorka. Já? Ani se mi nechce věřit, že to za rok skončí. Věruš, kam dávají v nemocnici uříznutý nohy? To bys ráda věděla, viď? Věrko, co se mnou teď uděláte? To nevím. Co ty myslíš? Já? Nevím. Já bych radši... Radši si lehni a koukej se pořádně vyspat. Ahoj. Králi, má víčka zavřená,
hoř ohni můj, ať tvář mi zčervená. Pak ruka má do strun se zaplétá a píseň stoletá, jak pražný pták pryč odlétá. Teď písnička k místu vzdálení, kde svou mámu i lásku tajnou má. Leď kam tam není, kam tam není, pozdrav známe a zpátky přileď k nám. Jano, spíš? To jsi ty, pojď dál. Madla ti posílá busta. Proč nepřišla sama? Zatím k tobě ještě nesmíme. Tak co? Jak ti je? Mám ještě horečku. V noci si trochu blouznila. Vykecala jsem něco? Plácala si nějaký nesmysl. Věrka tě ani nerozuměla. Jak to Věrka? Střídali se s Mirkem u tebe celou noc. A co Vicky? Je na mě pořádně naštvaný, veď? To víš. Letěl k telefonu v tom liáku volat doktora. Vrátil se celý promočený. Jsem to ale nána pitoma. Proč? Že jsem vás tak vyplašila. Ty nejsi Jana, ale Janek pořádnej. Myslíš, že mě pošlou domů? Hele. Já už budu muset jít. Řekni Madle, že... Co? Nic, řeknu jí to sama. Jak chceš. Tak ahoj. Ahoj. Nejhorší bude, až prvně vylezu ven. Strašně se budu stydět. Nikdy bych nevěřila, že o mě můžou mít takovej strach. Teď mě pošlou určitě domů. Přijde se aspoň někdo rozloučit? Madla? Andula? Kvůli očko si ani nevšimne, že už tu nejsem. A Vicky? Když jsme plavali ke mlejnu, byl docela prýma. Teď s ním ale nebude řeč. Snad bych to přeci jen měla ještě zkusit. Počkej, Kuliočko. Nevíš, kde je Vicky? Mají někde vzadu poradu. Tamhle odtud je dobře vidět na zříceninu. Fakt, až nám skončí služba, tak se tam podíváme. Co si teda uděláme? Já bych jí to nechala. Ale tábor není holubník, Věruško. To máš teda pravdu, víš. Něco se jí stane, kdo si to na sebe veme. Chceš něco, Jano? Ne, nic. Tak zítra dopoledne druhý oddíl volejbal. Jsou druhou vedoucí. Chtěla bych s váma mluvit. A nemyslíš, že jdeš trochu pozdě? Jano! Zastav se pak u mě, jo? Odpoledne půjdeme všichni na pouť. Cukrová vata, okurky, zmrzlina, kolotoč, nakonec šablovej tanec. Ahoj, Madlo, kam se hnali? Na brigádu. Ty seš poprvé venku. Hele, Jana, víš, co je dneska novýho? Ne. Máme smutek. Jak to? Umřel nám vůl, k večeři z něj bude guláš. Prosím tě, nech to, abyš naštípat dřevo. Konečně nějaká chlapská práce. Ukaž, já tě pomůžu. Kde pak muž ti nepůjčím, seš nemocný člověk, pak ti rupne v bedně a budu mrtvá. Dej sem zástěru a hotovo. Proč na mě pořád tak koukáš? Víš, že pojedeš zítra domů. Ne.
co děláš? Pakuju. A proč? Pošlete mě domů. Myslíš? Co jiného se mnou? Že zrovna s tebou jsou takový potíže, Jano. Myslel jsem, že jsi rozumnější. Chceš jet? Já být na vašem místě. Aha. Tak si pakuj. Rozkaz číslo 16, tábora Údolí Žab. Pohov. První oddíl, odlévání stop. Druhý oddíl, střelba z luku. Třetí oddíl připraví výstavu samorostů. A odpoledne půjdeme všichni na pouť. Hurá! Noční hlídky. Kaplanová. Zde. Svoboda. Tady. Šafaříková. Zde. Ptáčník. Tady. Vacek. Tu. Vrchota. Zde. Čemusová. Zde. Medunová. Tady. Zítra ráno Jana Málková nastoupí službu u kuchyně. Proč jsi nešla s ostatníma na pouť? Myslíš, že by ti s tím kulivočko pomohl? No to asi těžko. Znáš tuhle písničku? Nám. Pěkná, vej. Ty, Madlo, už ti psala teta? Ještě ne. A co kdybys přijela o Vánocích k nám? Mohli bychom chodit do Biásku a bruslit. To by šlo, to já ráda, ale neumím bruslit. Já tě to naučím. Pak to bude jako s tím plaváním. Vážně tě to naučím. Jojo, keci. Vepák, věř mi, teď už vážně. Ty mě fakt chceš naučit? Fakt? A ostatní taky. Škoda, že už nám zbývá jenom týden, co? Škoda. A co kdyby jsme jim uvařili čaj, než přijdou? Jo? Jano! Jano, máš pohled! Pošta! Hadej, kdo ti píše? Ukaž. Neukážu. Hadej, maminka, anebo mamička, hadej! Srdečný pozdrav z Kalštejna ti posílá Jindra. A Mirka a Saša. On byl na výletě s nějakýma holkama. Ukáž. A já si toho ani nevšimla. Třeba má dvě sestry a tak si udělali rodinný výlet. Ba ne. Je sám. Říkal mi to. Díky, Andule. Je, lidi, to je senzace. Někdo uvařil čaj? Čí to byl nápad? To ty, Madlo, viď? Ne, Jana. To je dobrý, někdo uvařil čaj. Jano, pojď nalej vás. Dělej, pojď nalej vás. Hej, hej, slunce je míč, co se ráno koulí k nám. Hej, hej, slunce je míč, a ten láká k nám ten výhrám. Koukni ven, kde louka si obléká blůzu květovanou. Moj zík si radosti odléta, smutky nashledanou. Žlutý míč přes vysokánskou síť už se snáší níž. Tak už běž a s námi to slunce chyť, kousek vzít si ho smíš. Hej, hej, slunce je míč, co se ráno koulí k nám. Hej, hej, slunce je míč, a ten láká k nádherný hrám. Když je déšť a slunce se schovává, dál si můžeme hrát. Co víš, i mlha je lákavá, i déšť je na světě rád. Ať je červen, únor, říjen, máj, horko nebo mráz, ať je den a nebo tma skrývá kraj, kousek slunce je v nás. Hej, hej, slunce je v nás.
slunce je nás, pravý vítr lehce svál. Hej, hej, slunce je v nás, oči... Podzim 1989, UFO nad Belgií. Existují tisíce očitých svědků. Je aktivována protivzdušná obrana, vzlétají stíhači, bezvýsledně. V několika případech se objekty daly sledovat radarem, ale úkaz, toto je původní fotografie, zůstává záhadou. Tisková konference. Belgické vojenské letectvo považuje UFO za reálné. Generál Bauer neodbývá veřejnost, jak je obvyklé ve Spojených státech, ukvapenými vysvětleními. Ukazuje videozáznam z letounu F-16 a dráhu jednoho z neznámých létajících objektů nad Belgií. Jde o případ kolektivního smyslového klamu? To si nemyslím. Něco takového se na radarové obrazovce nevidí a na videozáznamu také ne. Když to nebyl laser, balón ani klam, co to tedy bylo? To nevím. Reakce na to se dala v Belgii samozřejmě očekávat. Je tady sídlo NATO, je zde Evropská rada a tady se začínají klást otázky. Ale ne, tak to není. Byli jsme tenkrát na belgickém ministerstvu vnitra a tam prohlásili, že to přece pro obyvatelstvo nepředstavuje žádné nebezpečí. Ne, není v tom žádný problém. A tím to pro ně bylo vyřešené. Tak co nepřehlédnutelné letělo přesně na konci studené války po obloze nad Belgií? Tato otázka dnes už zřejmě zajímá jen ufology. Kdo se zabývá UFO, je pokládán za neseriózního blázna, za směšného člověka. Také to je důsledkem dlouholeté práce americké armády a tajných služeb. Mnoho návštěvníků konference proto nechce být filmováno. Zvláště vědci jsou velice opatrní. Jen lidé, kteří už nechtějí dělat vědeckou kariéru, jsou ochotni vyjádřit se před kamerou. Člověk nesmí říkat, že se tím zabývá. To je společností tabuizováno. Ne proto, že pravda nad takovými šílenci vítězí, ale proto, že veřejnost není informována a přesto má jasný názor. A to je opravdu obrovské nebezpečí, protože základní princip demokracie spočívá v tom, že obyvatelstvo, množství lidí, kteří nezávisle na sobě přemýšlejí, kontroluje, jestli je výkon moci správný nebo ne. To je v podstatě ten nejlepší princip, když funguje. Ale k tomu je potřeba, aby byl člověk informován, jinak to nedokáže správně posoudit. A tomu jsou kladeny překážky, to je zhoubný vývoj. A úkaz UFO je příkladem, který to ilustruje. Lidé potřebují pochopit něco velice důležitého, že problém s UFO není jen nějaký abstraktní vědecký problém, je to záležitost národní bezpečnosti. Na začátku byla atomová bomba. Ve 40. letech ji měli jenom Američané. Utajení jaderných vědomostí garantuje Spojeným státům nadvládu. Toto bylo zrození atomové bomby, vyvrcholení vědeckého pokroku, výdobytek intenzivního mezinárodního úsilí demokratických spojenců, produkt neúnavného bádání probíhajícího od roku 1939. Tento okamžik běsnících plamenů a síly přesahující představivost odzvonil konec jednoho věku a předznamenal začátek nové éry lidstva, nový vztah člověka k jeho vesmíru. Oak Ridge, zkušební oblast amerického úřadu pro atomovou energii. Jedno ze středisek amerického jaderného programu. Armáda, námořnictvo a letectvo mají svá vlastní zařízení. Mnohá z nich jsou natěsnána v poušti Nového Mexika. A zrovna nad těmito zařízeními jsou od roku 1947 pozorovány neznámé létající objekty. Tenkrát se ještě nehovoří o UFO. Vojenské úřady a FBI zahajují vyšetřování.
V roce 1947 jste nemohli jen tak letět přes Oak Ridge. Ale přesně to se stalo. Nevím, co tam létalo, ale kdybych byl odpovědný za bezpečnost v Oak Ridge, byl bych to chtěl vědět. A představte si, že Úřad pro atomovou energii a americká armáda to vědět nechtěli. A přitom k tomu docházelo opakovaně. Byla to doba intenzivní aktivity podivných létajících objektů. Bill Gibson slouží na základně vojenského letectva Holomen. Filmuje přísně tajné pokusy s různými raketami. Pod velkým tlakem se pracuje na kombinaci technicky vysoce vyspělé rakety s atomovou bombou. Vojenští kameramani jako on pořizují pro vědce záběry těchto testů. Filmovali jsme všechno. V2, rakety vzduch-vzduch, zkrátka všechny možné rakety. Jsou tyto testy předmětem špionážního zájmu? Stále znovu hlásí personál narušení vzdušného prostoru létajícími disky nebo zelenými světelnými koulemi. Stěžovali si, že kolem jejich zařízení létají nějaké objekty. A je samozřejmé, že chtěli vědět, co to vlastně má znamenat. Lidé, kteří ty objekty pozorovali, byli známí inženýři, piloti, fotografové a podobně. Rančeři, kovbojové, ženy v domácnosti, docela normální lidé. A všichni vyprávěli příběhy o malých objektech, které jim poletovaly před dveřmi. Existuje například jeden dokument ze září 1947. Sepsal ho čtyřhvězdičkový generál Nathan Twining. Ten označuje tyto objekty za reálné, nejde o žádnou fantazii. A nejen to, popisuje je detailně jako kovové kotoučovité předměty nezanechávající na obloze kondenzační páry. Nehlučné, které při spatření uhýbají, mají kupoly a dole jsou ploché. Neuvěřitelně podrobný popis. V testovacích oblastech se šíří neklid. Armáda, námořnictvo a letectvo mezi sebou bojují o atomovou nadvládu ve vojenském aparátu. Hluboce si nedůvěřují, zuřivě se navzájem podezírají. Obvinili vojenské letectvo v Holomenu, že přes jejich oblast nechává létat nějaké objekty. A obvinili i zkušební raketovou střelnici ve White Sands, že nad jejich oblast vysílá létající stroje. V Pentagonu jsou zmateni. Je snad UFO nějaký tajný americký projekt? Brzy je jasné, že ne. Tak kdo potom nad zkušebními oblastmi létá? Kapitán McGovern vyvinul systém. Letadlo, které bylo připravené ke startu 24 hodin denně pro případ, že by se někde podařilo objevit UFO. K projektu patří létající filmovací rampa plná kamer a fotoaparátů. Letadlo UFO pronásleduje bezvýsledně. Přestavěné válečné bombardéry B-25 jsou na tajuplné objekty příliš pomalé. Ty se stávají nepříjemnou rutinou. Ale pak kameramani při raketovém testu V2 s Wernerem von Braunem náhodou konečně dostávají UFO před objektiv. Jedna ze sledovacích kamer Ascania nafilmovala u rakety podivný objekt. A potom druhý, který ve vteřině se vysokou rychlostí zmizel. Na to letectvo už dlouho čekalo. Senzační materiál byl okamžitě zkonfiskován dřív, než byl vyvolán. Film vyzvedl stíhací pilot, který hned odstartoval. Pokusili jsme se zjistit, kam letí, ale nepředložil žádný letový plán. Když jsme něco nafilmovali, hned to přebíralo letectvo. My jsme to nikdy neviděli. Gibson postupně natočil 50 rozhovorů s očitými svědky UFO. Jeden z těch lidí byl ovčák. Neuměl anglicky ani slovo, ale namaloval obrázek objektu, který viděl. Vypadalo to přesně tak, jako ten, který nafilmovali ve White Sands. Letecká základna Wright-Patterson, hlavní stan amerického vojenského letectva.
Zde výsledky zkoumání UFO shromažďovali, jsou zde rozsáhlé archivy, ale tehdy natočené materiály už neexistují. Jako vysvětlení mi řekli, že tyto materiály byly zničeny, protože potřebovali místo pro další akta. Můžete si o tom myslet, co chcete. Ale něco na tom určitě je. Jestliže opravdu došli k závěru, že UFO není žádný problém, dokážu pochopit, že ty věci vyhodili. Jestli to ale opravdu udělali, to nevím. Udivující je, jaké záběry americké vojenské letectvo údajně zničilo a jaké se uchovávají. Pod hlavičkou UFO se v archivu nacházejí tyto ornitologicky částečně sice záslužné, ale jinak spíše nezajímavé záběry. Filmové ústřižky se záběry letadel, kondenzačních par a jiné veteše. A kdo myslí na něco špatného, je lump. Je to jako skládačka z 5000 kousků, ze které někdo 3000 kousků vyhodil, přidal nějaké falešné a vy teď máte hádat, co ta skládačka zobrazuje. Vojenské kruhy a tajné služby se řídí dvojí strategií. Interně se UFO bere vážně, veřejně se však bagatelizuje. Šéf CIA Dulles říká, nejlepší metoda, jak uchovat nějaké tajemství, je předstírat, že ho s někým sdílíte. Problém UFO je přísně tajný. Když pozorování přibývalo, panovaly stálejší obavy, že by na tom opravdu mohlo něco být. A když člověk pomyslí na atmosféru studené války, dá se to docela pochopit. Trumanova a potom i Eisenhowerova vláda se opravdu velice obávali sovětského prvního úderu. Američané tedy věřili, že za UFO vězí Sověti. Nevyvinuli třeba komunisté za pomoci německých vědců létající disky? Pokoušeli se o to, ale daleko se nedostali. Američané a Britové však už delší dobu Sověty podezírají, přesněji řečeno od událostí ve Švédsku, k nimž došlo rok po válce. Jedná se stále o stejnou tajnou sovětskou zbraň? Rakety duchů dopadaly na Švédsko na jaře roku 1946. Vyvrcholilo to v létě téhož roku. Začala se o to zajímat armáda. A od té doby se hlášení o doutníkových objektech jen hrnula. Šlo o objekty bez křídel nebo jen s nepatrnými křídly. Mnohé z nich padaly do jezer v celém Švédsku, Finsku a Norsku. To, čemu se tenkrát říkalo rakety duchů, se dnes nazývá UFO. Z mnoha pozorování se vyklubaly meteory. I na jediné údajné fotografii je ve skutečnosti meteor. Opravdu zajímavá hlášení pocházejí od vojenských pilotů, kteří je viděli létat. Například 14. srpna nad středním Švédskem. Pilot a navigátor viděli objekt doutníkovitého tvaru, který přilétal zleva, vletěl před jejich letadlo a oni se ho pokusili sledovat. Ale ten objekt byl výrazně rychlejší a oni mu zkrátka nestačili. Tajné raketové letouny, které pokořily švédské stíhačky, švédskou armádu zneklidnily a nejen ji. Rakety duchů byly brány velice, velice vážně. Dokonce i ve Spojených státech se týdny starali o palcové titulky. Rakety duchů jsou nyní ve Švédsku běžný úkaz. Švédové věří, že ruské rakety duchů jsou řízeny radarem. Rakety duchů nahánějí Švédům strach. Toto je tehdy tajná mapa. Každý bod je místem pozorování. Praporky v těchto bodech udávají směr letu. Člověk by očekával, že budou ukazovat na východ do Sovětského svazu, ale tato domněnka se nepotvrdila. Přesto Švédové posílají na sovětské pobřeží špionážní letadla.
Nenašli žádné odpalovací rampy, žádné rakety, vůbec nic. Ale rakety duchů létaly nad Švédsko dál. Jednoho dne letěly na čtyřech různých místech po obloze nějaké objekty a spadly do jezer. Jeden objekt se zřítil do jezera Kemjar. Byla tam vesnice se 600 obyvateli. Všichni museli ten hluk, který objekt vydával, slyšet, protože se rozbila všechna okenní skla. Spadlo to doprostřed jezera. Švédská armáda zahájila rozsáhlé pátrání. Chtějí objekt vyzvednout. Tenkrát však armáda ještě neměla k dispozici potápěče. Odebírají celkem 30 000 vzorků půdy. Vojáci pátrají se sondážními tyčemi a doufají, že najdou části vraku. Nacházejí podlouhlou prohlubeň na dně jezera, nic víc. Nenašli vůbec nic. V žádném jezeře. Žádnou stopu po těchto tajemných objektech. Kladli si otázku, proč by měl někdo neustále posílat do švédských jezer rakety. Byli bezradní. Neutrální Švédové hledají a dostávají podporu ze zahraničí. Britové zahájili tajný průzkum, stejně jako CIA. Lidé byli znepokojeni, živě se o to zajímali. Do Švédska mířili zajímaví hosté. Například americký brigádní generál David Sarnoff, expert na rádiové spojení, anglický válečný hrdina Douglas Bader a americký generál Doolittle, oficiálně jako viceprezident firmy Shell. Ten už za druhé světové války zkoumal hlášení pilotů o světelných koulích, které údajně sledovali americké bombardéry nad Německem a Japonskem. Vede Jimmy Doolittle znovu pátrání po UFO? Pracoval pro tajné služby. Napsal například pro Eisenhowera zprávu o efektivitě CIA. Vlastně každý, kdo byl v čele nějakého vládního úřadu a měl vážné problémy, žádal o pomoc Jimmyho Doolittla. Nejen když se jednalo o letectví, ale i při všeobecných technických problémech. Washington je přesvědčen, že rakety duchů vysílají Sověti. Tenkrát byl směšný každý, kdo na UFO nevěřil. Dobový citát, to, že létající talíře viděli občané po celých Spojených státech, je možné, ale Evropa na ně nebude věřit, dokud ho někdo nechytí do lasa a nevyfotí ho Frank Sinatra, britský velvyslanec a 5 soudců nejvyššího soudu. Pak teprve uvěří. Aljaška. Nikde není studená válka tak horká jako ve věčném ledu. V Arktidě se velmoci sledují na krátkou vzdálenost. Kdyby Sověti zaútočili ze vzduchu, pak to udělají nejkratší cestou přes severní pól. Americká armáda tvrdí, že většina UFO přilétá přes severní pól. Jsou předzvěstí rozhodujícího útoku? CIA se domnívá, že falešné poplachy kvůli UFO mají zahltit systém včasného varování Spojených států a ochromit protivzdušnou obranu. Neustálé bezvýsledné akce proti UFO mají zřejmě nahlodat americké stíhače, aby v rozhodujícím momentu zareagovali nedbale. Nebo mají mezi obyvatelstvem a v armádě rozpoutat hysterii z UFO? Vyvolat paniku? Něco podobného se stalo již v roce 1938. Geniální rozhlasová hra Orsona Wellese o fiktivní invazi Marťanů vyvolala na Halloween ve Spojených státech masovou paniku. Počkejte, něco se děje. Z té díry stoupá nějaká boule a vysílá slabý světelný paprsek proti zrcadlu. Co je to? Ze zrcadla tryská proud plamenů směrem k vojákům. Přímo je zasahuje. Pohltili je plameny. Byla to lekce z toho, jakou mají sdělovací prostředky moc při vytváření reality. Epochální událost, která šokovala svět. Uh,
Američtí politici dospěli. Tuto událost velmi dobře znali. Věřili, že Sověti chtějí psychologickou válkou vyvolat paniku. Především jako přípravu útoku na Spojené státy. To hrálo z psychologického hlediska velkou úlohu. V amerických tajných službách seděli teoretikové spiknutí. Jejich logika říkala, že stojí-li za UFO Sověti, pak stojí i za těmi, co se o UFO zajímají, byť na první pohled působí neškodně. We are your friends. Please contact us. Skládají se tedy vznikající skupiny zájemců o UFO skutečně z komunistů? Jsou UFO součástí nějakého spiknutí? Jde o nějaký zvlášť rafinovaný pokus Sovětů o oslabení Spojených států s cílem podrobit si je? V žádném případě nemůže uškodit, když se podezřelí budou sledovat. Ve vedení ufologických skupin sice ve skutečnosti nejsou komunisté, ani sovětští vojáci, ale je tam spousta informátorů CIA. FBI začíná se sledováním nepřátel státu. 200 tisíc lidí má být v případě války okamžitě zatčeno a internováno. Podezřelý je i ten, kdo se zabývá UFO. Rok 1952. Hlášení o UFO se množí po celé zemi. Nervozita vojenských kruhů stoupá. Kdybyste v roce 52 navštívili hlavní stan vojenského letectva, mysleli byste si, že se blíží invaze. A pak přichází šok. UFO jsou pozorovány nad Washingtonem, nad Bílým domem, dva víkendy po sobě. Washingtonské národní letiště 26. července 1952. Pilot Casey Pearman, který právě odstartoval z letiště v hlavním městě, se ptá leteckých dispečerů, jestli také vidí to, co on. Tenkrát byl na věži Howard Cochran. Dnes je mu 85 let. Ten objekt měl plochý spodek a nahoře byl vyklenutý. Kolem dokola měl na vnější straně světla a byl o něco menší než normální dopravní letadlo. Objekt lokalizují i radarem. Všichni letečtí dispečeři z této noční směny pozorují, jak UFO krouží kolem letiště. Několikrát ho obletělo. Zastavilo to mimo letiště, vylétlo to nahoru a dolů. Několikrát. A pak vzlétlo nahoru a konečně to zmizelo západním směrem. Také vojenské letectvo pozoruje UFO několikrát během dvou víkendů na různých radarových stanicích. Vzlétají stíhači z vojenské letecké základny Andrews, většinou bezvýsledně. Jedna stíhačka UFO sleduje, ale nedokáže se přiblížit na dostřel. Je Washington v nebezpečí? To byla vážná věc. Pozorování nebylo o nic výjimečnější než spousta jiných vojenských, ale došlo k němu nad Bílým domem. V Bílém domě a u prezidenta Trumana to vyvolalo vážné obavy, abychom to vyjádřili zdvořile. Vyvolalo to vážné obavy i u CIA, jejíž šéf Beryl Smith nařídil, aby se služba tímto případem zabývala. A UFO se starají i o vzrušení na titulních stránkách tisku. Dokonce prosákne informace, že se vojenské letectvo bezvýsledně snaží UFO sestřelit. Washington musí reagovat, jinak hrozí masová hysterie. Vojenské letectvo organizuje největší tiskovou konferenci od konce druhé světové války. Oficiální vysvětlení znělo, že k pozorováním došlo kvůli teplotním inverzím. To je vrstva studeného vzduchu mezi vrstvami vzduchu teplého. Ta prý vytvořila ozvěnu radiolokačního cíle, která zmátla letecké dispečery.
Vysvětloval jsem jim, že to, co jsme viděli, nemohly být žádné teplotní inverze. Už jenom z toho důvodu, že to několikrát velice rychle změnilo svou polohu. Objekt jsme sledovali na obrazovce radaru. Domníváme se, že to letělo přibližně 1,5 násobnou rychlostí zvuku. Tedy neobvykle rychle. Lidé od radarů teplotní inverze dobře znali a všichni říkali, že to žádná inverze nebyla. Byla to řádná ozvěna radiolokačního cíle, ale ti samozřejmě nesměli na tiskové konferenci vypovít. Pořádání uklidňující tiskové konference bylo svěřeno plukovníku Samfordovi, šéfovi tajné služby vojenského letectva. Odvedl svou práci dobře, později se stal šéfem tajné národní bezpečnostní agentury. Obdrželi jsme a vyhodnotili 1000 až 2000 zpráv ze všech možných zdrojů. Převážný počet pozorování jsme byli schopni zcela uspokojivě vysvětlit. Většina z nich byly podvody, omylem nahlášená vlastní letadla, meteorologické, optické a elektrické úkazy. Tisk informuje, že nehrozí žádné nebezpečí. Ještě jednou se do věci vloží CIA. Zinscenuje Robertsonův panel, vědecké mium, které určí budoucí trend. Po němu se žádná pozorování UFO, která je třeba brát vážně, nevyskytla. Za to se objevil závažný problém s panikou. Robertsonova komise zasedala celých 12 hodin. Mezitím jsme se dozvěděli, že závěrečnou zprávu z jednání nesepsal nikdo z členů komise, ale agent CIA Frederick Durant. A závěrečná zpráva byla hotová dokonce ještě předtím, než komise ukončila svoje zkoumání. Chápete to? Závěrečná zpráva byla hotová dřív, než zasedání komise skončilo. Interně se ovšem dále vášnivě diskutuje. V říjnu 1952 vysocí vojenští činitelé dokonce tvrdí, že UFO jsou mimozemské vesmírné lodě. To už je silná kava. Ale jak je možné, že média všeobecně tak poslušně uznávají oficiální verzi Pentagonu? Je nepochybně pravda, že důležité masové sdělovací prostředky ve Spojených státech udržovaly těsné pracovní vztahy s americkými tajnými službami. To je fakt. V prvé řadě se CIA. Víme, že to tak bylo. Alespoň ve 40., 50. a 60. letech. Víme, že CIA si pěstovala nejméně 400 žurnalistů, kteří pro ní pracovali, aniž by o tom někdo věděl. Mluvíme o lidech ze CBS, New York Times, Washington Post, vlastně ze všech důležitých médií. Ale můžeme snad říct, že by to znamenalo, že CIA tato média ovládala? Ne, to ne. Znamená to ale, že CIA mohla ovlivňovat podobu zpráv? Zcela jasně ano. Myslím si, že prováděli jakési řízení informací. Podle mě se obávali, že když se veřejnost dozví, že CIA zkoumá UFO, vyvolá to ještě větší paniku. A tak se pokusili veřejné znalosti o činnosti CIA co nejvíc omezit. A víc než to. UFO neboli létající talíře, jak se tenkrát říkalo, dostali nyní novou image. Pryč od rudého nebezpečí vzhůru ke směšnosti. Je to téma pro bulvární tisk a Spodinu. Legrácka pro děti. Porovnání však pokračují. 4. října 1955 provedl americký senátor, který cestoval po Sovětském svazu, zajímavé pozorování. Byl to Richard Russell. Jsem si jistý, že v jižních státech dokážu porazit generála Eisenhowera, který je tam mnohem silnější než kterýkoliv demokratický kandidát. Russell je jedním z nejmocnějších mužů ve Washingtonu. Je jedním z demokratických prezidentských kandidátů, kteří nastupují proti Eisenhowerovi a je předsedou vojenského výboru kongresu.
Rusko, roku 1955. Russell cestuje vlakem v diplomatické misi se dvěma americkými průvodci. Nemůže spát a dívá se z okna. Russell spatřil, jak do výše stoupá nějaký objekt. Zastaví se a potom odletí. Vypadá jako létající talíř. Je kulatý. Russell na něm dokázal dokonce poznat různé vrstvy. Zavolal svoje průvodce a všichni pak uviděli druhý objekt, který stoupal vzhůru podobně jako první a pak odletěl pryč. O dva roky později prosákne případ do tisku. Na otázky novinářů Russell odpovídá, že ho prosili, aby o té události pomlčel. Až v polovině 80. let si dokázali badatelé rozhodnutím soudu vynutit zveřejnění jeho složky u CIA. Byl přesvědčen o tom, že viděl UFO. To samozřejmě v CIA způsobilo poplach. Navštívili ho, aby zjistili, co přesně viděl. A na základě tohoto dotazování dospěli k závěru, že neviděl žádné UFO a žádnou tajnou zbraň, nýbrž úplně normální sovětské stíhačky ve vertikálním stoupání. Oficiální vysvětlení CIA bylo, že Russell ve skutečnosti viděl sovětská letadla startující v extrémně ostrém úhlu. Ale když si člověk pročte, co k tomu uvedl, pak není možné k takovému závěru dospět, protože on řekl, že jasně viděl letící kotouč. Jak tady Russellův popis zapadá do oficiálních závěrů CIA? Na to nemám odpověď. Když se to domyslí až do konce, mohu říci, že skutečně znepokojivé je na tom především to, že buď Sověti sami pozorovali UFO, nebo museli mít svoje vlastní. Přirozeně jim to, co se dělo v Sovětském svazu, dělalo velké starosti. A CIA znepokojovalo především to, že zatímco ve Spojených státech pozorování UFO přibývalo, v sovětském tisku se o nich nedalo nic najít. Na základě toho došli k závěru, že sovětská vláda před veřejností utajovala vývoj tajné zbraně a zakázala o ní referovat v tisku. A to zburcovalo odpovědné politiky. Sověti se o zkonstruování létajících disků skutečně pokoušeli. Zpočátku asi podle návrhů německých vědců z druhé světové války a později i na základě vlastního vývoje. O těchto pokusech nebylo zatím nic zveřejněno a známo je toho jen velmi málo. Tento létající stroj byl vyroben v 70. letech. Vyrobit tvar létajícího talíře nebylo obtížné, ale principem pohonu, který měl být u těchto objektů použit, byla antigravitace. Na výzkum antigravitace bylo tenkrát dáno k dispozici opravdu hodně peněz. I já jsem na tom v té době pracoval. Také ve Spojených státech a Kanadě se vyvíjely létající disky. Létající talíře se mohou stát skutečností. Ve Spojených státech se v letech 1955 až 56 objevily v tisku zprávy o tom, že výzkum antigravitace stojí těsně před průlomem. Že se provádějí experimenty s létajícími stroji ve tvaru disku. V Kanadě u firmy Avro vznikl na zakázku letectva Avrocar, který měl tvar létajícího talíře. Byl to naprostý propadák. Avrocar se nikdy nevznesl více než 2 metry nad zem. Ve skutečnosti je to špatné vznášedlo s nestabilními letovými vlastnostmi. Jediný exemplář putuje po několika zkušebních letech přímo do muzea.
Jde však jen o veřejný manévr na odpoutání pozornosti, aby se udržel v tajnosti pravý výzkumný projekt Silverback, plánovaný jako letající disk několikanásobně překračující rychlost zvuku. Silverback nikdy nevzlétl. Ale několik záhadných pozorování UFO má velice pozemské příčiny. Jedna, pro mě zvláště zajímavá kapitola z dějin UFO, se odehrávala od roku 1954 až do 60. let. Tehdy přibývalo pozorování nejen od normálních lidí, ale i od pilotů a leteckých dispečerů, kteří viděli UFO ve výškách 20 až 23 kilometrů. V těch letech začaly letové zkoušky U-2, špionážního tryskového letadla, které mohlo létat o mnoho kilometrů výš než kterékoliv jiné letadlo té doby. U-2 je přísně tajné a také má tajným zůstat. CIA a letectvo sestavili oficiální týmy, které vyslýchali piloty a letecké dispečery, kteří pozorovali UFO. Snažili se tyto lidi přemluvit, že neviděli žádné UFO, nýbrž přírodní jev. Když jste tedy byli pilotem United Airlines, který mezi Los Angeles a San Franciskem spatřil ve výšce 20 kilometrů UFO, pak jsme vám namluvili, že jste pozoroval odrazy slunce na ledových krystalech, které připomínaly pohybující se objekt. Záleží na každém, ale nebývalo to příliš složité. Ve skutečnosti to ale bylo U-2, které mělo zpočátku stříbrnou barvu. To je absurdní prohlášení. Naprosto absurdní. Mluvíme o tisících pozorování. Chcete mi vyprávět, že U-2 může zůstat stát, letět do strany a vypadat jako disk? To je přece absurdní. U-2 letí přímočarým letem v 25-kilometrové výšce. Nemůže být příčinou všech těch pozorování. Možná párkrát, ale v takovém množství, jak tvrdí Haynes, to je prostě směšné. Pro Sověty je však U-2 skutečně UFO, neidentifikovaný létající objekt. V sovětském vzdušném prostoru se prohánějí americké letouny, balóny U-2 a k tomu byly ještě spatřeny létající talíře a světelné koule. U-2 bylo sice sovětskými radary zachyceno, ale vojenské kruhy nechtějí jeho existenci akceptovat. První pilot, který obrátil svůj stroj a podal hlášení o pozorování U-2, nedostal žádný řád. Naopak měl potíže stejně jako všichni, kdo viděli UFO. Kdo chce zůstat pilotem, raději nic nevidí. Plukovník Jevgenij Savický přišel, promluvil s ním a pak vyřkl svůj názor. Tento pilot je tak trochu blázen. Chce se chlubit. Chce se předvést nějakým hodně zvláštním hlášením, ale to, co údajně viděl, nemůže vůbec existovat. Američané vysílají do Sovětského svazu také špionážní balony, které jsou považovány za UFO. A první zkoumání UFO bylo v Sovětském svazu zahájeno kvůli jedné vlastní raketové zkoušce, která byla tak tajná, že se pravdu nedozvěděla ani vyšetřovací komise. Trochu k zbláznění, ne? To je na té situaci zvláštní. Člověk se bojí následků. Když řekne A, musí taky říct B a projít celou abecedu. A to nikdo raději neudělá. Když dnes něco nevíme, taky to přece není nijak zlé. Zítra je taky den. UFO a U-2. Tento problém se podobá orientačnímu běhu v zrcadlové síni. Je zde hodně důležité letadlo, které má dát Spojeným státům ve studené válce výhodu před Sovětským svazem. A když ho odtajníte, můžete tu výhodu ztratit. Chápu, že politici váhali, zda ty informace uvolnit. Ale nezamlčovalo by se pak americkému obyvatelstvu ze stejného důvodu všechno, co vojáci o UFO zjistili? Pokud vůbec něco zjistili? Obelhává americká vláda svůj lid skutečně jen s nejlepšími úmysly? Nejpozději za 15 let se američtí občané dozvědí, že jejich stát lže také proto, že má špinavá tajemství.
Jedním příkladem jsou experimenty MK Ultra z 50. let. CIA podávala nic netušícím lidem LSD a meskalin a zkoumala jejich reakce. Proč? Nejjednodušším vysvětlením je samozřejmě korejská válka a váleční zajatci. Věřilo se, že komunisté používali drogy k vymývání mozků amerických zajatců. To pak vedlo k celé řadě drogových experimentů CIA a armády, konkrétně s LSD. Několik z těchto strašných pokusů bylo provedeno s černochy, protože, citujeme, sehnat je bylo snazší než morčata. CIA zkouší přeprogramovat mozky a vyrobit schizofrení sebeobětování schopné antátníky, kteří nevědí, že jimi jsou. Do lidských mozků se implantují elektrody a pokračuje se v experimentech z německých koncentračních táborů. Některé z těchto experimentů se zabývaly terminální smyslovou deprivací. Jinými slovy, šlo o strašné experimenty, při kterých někoho zavřeli do zatemněných a zvukotěsných prostor a čekali, dokud nezemře. To se skutečně stalo v Kanadě. Nebo lidé natrvalo přišli o rozum. To byly strašné, strašné věci. A ty se museli držet v tajnosti. Tohle všechno bylo odhaleno jen proto, že někteří šéfové CIA zapomněli zničit účty psychiatrických klinik, na kterých bylo jejich jméno. Američané se tak díky občanským právům dozvěděli o věcech, které jsou nejméně tak neuvěřitelné jako dokumenty o UFO, jejichž zveřejnění bude později vynuceno soudní cestou. Mnozí nevěří ujišťování CIA, že tajné služby od konce 50. let o UFO ztratili zájem. Domnívají se, že selže dál, ve stovkách případů, stejně jako v případě pozorování u Redmondu. Září 1955. Redmond ve státě Oregon. Místní policista Robert Dickerson během své noční služby spatřil na obloze pozoruhodné světlo. A přímo v této oblasti jsem uviděl to jasné světlo. Letělo dolů. Myslel jsem, že narazí na zem. Nevím, co to bylo. Ten objekt byl širší než vyšší. Asi jako rugbyový míč. Bylo to jasné a vypadalo to, jako by z toho sálal žár. A trochu to měnilo barvu. Dickerson odjel na letiště, kde měl službu pracovník letecké zajišťovací služby Levern Wertz. Já jsem to viděl převážně ze strany. Vypadalo to, jako by člověk přiložil k sobě dva talíře dnem od sebe, jenom s malým prostorem mezi nimi. To byl přibližně vnější tvar. A vzpomínám si, že kolem dokola byla světla, taková nažloutlá, velice jasná, jak už říkal Bob. Chvíle mi taky oranžová. A bylo vidět, jak z toho objektu stoupají tepelné vlny. Objekt byl pozorován i radarovou stanicí, která zalarmovala americké letectvo. Během několika minut byly vyslány stíhačky. Celkem jich bylo 6. Stíhači byli radarem naváděni na cíl. Pak ho uviděli sami na svých obrazovkách v kabině. Krátce na to s námi navázali kontakt na vojenské frekvenci. Já jsem mluvil s jedním z pilotů. Považoval jsem ho za velitele formace. Nejméně dva piloti UFO spatřili. Za prvního ranního úsvitu letěli k objektu. Nalétali směrem k němu. Nejméně dvě stíhačky. A pamatuji si, že nejméně jedna z nich se mu musela vyhnout, aby zabránila vzájemné kolizi. A také si vzpomínám, že se jeden pilot dostal do vzdušného víru. Málem přitom ztratil kontrolu nad svým letadlem. Musel ho stabilizovat. Dalo mu to dost práce. UFO stoupalo nesmírnou rychlostí vzhůru, ale ještě nějaký čas zůstalo na obrazovkách radarů. Ve výšce přes 15 000 metrů opustilo oblast sledovanou leteckými dispečery.
První oficiální vysvětlení letectva bylo, že piloti měli poplach kvůli něčemu, co se později ukázalo jako chyba radaru. To bylo pro začátek všechno. A to bylo samozřejmě problematické, protože se hned objevily zprávy, že kolem letiště byla naměřena radioaktivita. Vzniká tedy otázka, proč se měřila radioaktivita, když se údajně jednalo o chybu radaru? Dalším vysvětlením letectva bylo, že Wertz a Dickerson prý viděli meteorologický balón. Tvrdili, tedy ze začátku to podle nich měl být meteorologický balón. Jsem si jistý, že všichni vědí, jak takový meteorologický balón letí. Sleduje směr větru, nestoupá nahoru a klesá zase dolů a nelétá do strany. Neznámý představený Leverna Wertze z Úřadu pro civilní letectví poslal ve vzteku všechny protokoly týkající se případu jedné skupině, zabývající se UFO. Konfrontováno s tímto vysvětlením, letectvo potvrdilo, že Úřad pro civilní letectví rozšiřuje falešné informace. A pak řekli, že očití svědkové prý jednoduše pozorovali planetu Venuši. Letectvo se to celé pokusilo bagatelizovat. Chtělo, abychom vypadali tak trochu jako hlupáci. Jako, že jsme nekompetentní a že jsme ani přesně nevěděli, co jsme dělali. Případ se objevil už jen v titulcích regionálního tisku. Pro vážné žurnalisty už UFO není žádným tématem. Ve Washingtonu bezpečnostní aparát dále systematicky pracuje na tom, aby se téma UFO odstranilo z očí veřejnosti. Nyní jde o to oficiálně ukončit každé státní vyšetřování. V 60. letech proto vzniká státem financovaná Condonova zpráva, v níž se různí vědci k tématu UFO vyjádřili. Cílem výzkumu bylo říct, že většina případů se dá vysvětlit, možná dokonce všechny. A Condon zašel tak daleko, že řekl, že to vědě vůbec nic nepřináší a že by se s tím mělo přestat. Podle médií byly tímto UFO i ve vědě zařazeny mezi nápady šílenců. Je to taková tlustá složka asi o tisíci stranách a dá se v ní najít hodně zajímavého. Například také to, že neidentifikované létající objekty existují, ale v předmluvě se píše opak, že ve vědě je to nemístný vtip. Úkol byl splněn. Téma UFO je od 60. let u seriózní veřejnosti mrtvé. Zda se jim ještě vojáci a tajné služby zabývají, zůstává sporné. UFO jsou teď soukromou záležitostí několika nezlomných, jako Lars Svahn, který sbírá zprávy a ve Švédsku spolu s několika stejně smýšlejícími vybudoval archiv a seriózní prací si ve Skandinávii vybudoval dobré jméno. Dokonce i ve švédských vojenských kruzích. Jednou měsíčně se schází se zmocněncem pro UFO z Vojenského výzkumného ústavu, aby vyhodnotili zprávy. Švédsky. Nevzrušeně. Myslím, že pan Svahn to vidí velice podobně jako já, a sice vědecky. Totiž, že 99% všech pozorování se dá pravděpodobně vědecky vysvětlit. Ale je jistý malý počet těch, které jsou skutečně tajemné. Pravděpodobně existuje jednoduché vysvětlení i pro tento dosud nezveřejněný videozáznam. Zatím však stojí všichni dotázaní experti už od roku 1997 před záhadou. Hezdálen v Norsku. Zde došlo k tolika pozorováním UFO, že tu soukromí badatelé vybudovali automatickou stanici. Poskytla už několik videozáznamů a ukázala, že ke světelným jevům patří extrémně silná elektromagnetická pole. Oficiálně nemají tajné služby a vojenské kruhy o UFO zájem. Ale je to pravda?
Ufologové si v 90. letech vynutili vydání zprávy o vzdušném boji íránských stíhaček s jedním UFO nad Teheránem v roce 1976. Omylem byl zároveň zveřejněn i seznam příjemců této zprávy. Mimo jiné mezi nimi byli americký ministr zahraničí Kissinger, CIA, NSA, náčelník štábu letectva a Bílý dům. 3400 pozorování provedli jen civilní a vojenští piloti. Když známe fakta o pozorováních a známe také názor některých oficiálních mluvčí ve Spojených státech, že to, co říkáme, nemůže být pravda, je tu pouze možnost, že buď lžou, nebo to nevědí. Buď jsou příliš hloupí, nebo obelhávají obyvatelstvo. No a mezi těmito možnostmi pak můžete volit. Už nejde jen o UFO. Jde o to, že centra moci manipulují s obyvatelstvem jako sloutkami. Takže lidé jsou v mnoha věcech jednoduše dezinformováni a dá se říct, že i obelháváni. Od Napoleona pochází zajímavý citát. Autoritářské vlády přijímají ten luxus, že mohou mlčet. Demokracie si však takový luxus nemůže dovolit. A proto musí znovu a znovu lhát. Tak tomu bylo ve 40. a 50. letech ve Spojených státech, když se o tématu UFO stále dokola lhalo. A dnes, v 21. století, stojíme před situací, kdy americká vláda k tématu UFO mlčí. Ve Spojených státech považují někteří vědci UFO za zajímavý objekt výzkumu. Ale v pomoc státu při hledání pravdy nikdo nedoufá. České znění vyrobila společnost SDI Sun Studio v roce 2007.